Čauko tady Pity, vítám vás u dalšího videa z našeho herního kanálu Hry na hraně. Máme tady druhý díl z mapy Skygird, takže se pustíme do hry. Ti, kteří viděli první díl, jsou teďka tak trošku zmatení, protože, aby řekl pravdu, tak jsem měl v plánu hned něco dalšího vlastně po prvním dílu natočit. A hned se mi povedlo krásně spadnout, takže brnění ztracen a spoustu cobblestone. Takže, ale povedlo se mi ještě tady zvětšit trošku plošinku, což je úspěch, taky tam tady vyrostl strom. No a pro dnešní díl se asi nejdřív vyspíme. Tak já bych řekl pravdu, tak tenhle druhý díl vlastně natáčím několik hodin po tom prvním. Vlastně ten první není ještě ani uploadnutý. A měl jsem v plánu ještě vlastně, když mám prázdniny, zkusit něco málo natočit, abych měl něco málo v zásobě, protože Bůh ví zase, kdy na to budu mít čas a chuť. Takže ano, vezmeme si stone. Radši si vezmeme půlku, kdybychom náhodou spadli. A postavíme si kabel generátor. A teď kdy ho postavíme? To. Tak ještě to také rozšíříme. Vlastně nemám vůbec tušení, kolik bude potřeba kostek. Ale tak ta plošinka, ta nikoho nezabije. Tady to možná necháme. Také to sem ještě švihneme. A asi začneme. Takže první tady kostka. Druhá. Třetí. Jo. Takže budeme muset vzít všechny. A nejspíš nám to ani nevybíde. Uvidíte, jak já stavím cobblestone generátor, to bude sranda. A taky jsem, jo, my nemáme rozbitý cobblestone. To je škoda. Takže až budeme mít krumpáč, tak to tady spravíme, když to bude takhle. Doufám, že bude fungovat. Teď jsem něco zboural. Hobu. To jsem nechtěl. Že obhodíme sem. Že by tady byla taková zima. Co to se kraje? Co mám schované pod postelí? Ne. Tak to necháme teďka. Jak to mám tady? Jo. Tak doufám, že to bude fungovat. Sem pojede. No snad by měla. A teďka? Uděláme dřevěný krumpáč. Takže máme ještě trošku toho dřeva. Uděláme styčky. A uděláme si krumpáč. Achievement, nadívejte se achievementu, já jsem ten nemyslím to prvním dílu říkal, ale přeinstaloval jsem Minecraft. Z důvodu vlastně snažení se aj zlepšit trošku nastavení, dal jsem to pokonil. Takže budeme se snažit. Aj, cože? Já ho tam viděl dole, je tam, že jo? Tak to není hezké. Musíme se dostat co nejdál od něj. Ještě tohle si ukopneme. Doufám, že nespadnu, i když teď to zase tak nevadí. Tohle nebudu potřebovat. Tohle nebudu potřebovat. Co tady ještě navíc? Takže tohle navíc. Zrovna jsem se dal takhle hloupě u postele. Hodíme to tam, vezmeme si kyblík s lávou. Na ten musíme být opatrný, protože bůh ví, kde ho zase nikdy najdu. Kam dáme vodu, kam dáme lávu? Sem dám lávu. Oh, super, teče to jenom sem. Tady se mi to nějak moc nelíbí. Tohle radši uklidíme. Doufám, že jsem to udělal dobře, protože cobblestone generátor už jsem opravdu dlouho nedělal. To radši tady zaděláme. No a teď nejdůležitější úkol, najít vodu. Vodu, a já ji tady někde viděl. Cože? Ha, takové štěstí. To ani není snad možný. Takže, teď máme tohle postavení, doufám, že to bude fungovat. Protože... bojím
se, že to asi nebude fungovat. Tohle dáme pryč a uvidíme. Takže takhle to sem. A budeme doufat. Budeme doufat. Ne. To musím ještě nějak pořešit. Co když budu stát ve vodě? Že ten proud je silnější, hádám. To jsem taky nevymyslel, ale tak počkáme si. Jestli spadnu do lávy, tak... mám to. Mám dva, no bude to tady strašně nebezpečný. Tak a nakonec ne. Tak dobrý, takže máme funkční... Kobl generátor. Což je pěkné. Takže teďka si nakutáme... Nakutáme si trošku cobblestone. A nejspíš to hodím asi jako timelapse, protože to nebude nic moc zábavný. Takže zatím čauko a užijte si písničku. Takže já vás vítám zpátky. Doufám, že timelapse nebyl zase tak moc dlouhý. Jak můžete vidět, nebo jak jste viděli tamhle timelapsu, tak jsem dokonce i umřel. Schořel jsem v lávě. Škody nebyly zase tak moc velký. Vyležel jsem se z toho. Jak můžete vidět, máme jeden a trošičku z takovou cobblestone. Aj, teď se mi to trošku otočilo. Pane bože, co tam moje myš dělá? Dobrý. Ten cobblestone generátor není 100%, ale já myslím, že svému účelu postačí. Jestli budu dělat... Počkejte, to je furt ten creeper. Pane bože, co dělám? Dělám moje myš, jen tak kdyby náhodou. Takže když se přestěhu, tak udělám lepší cobblestone generátor. A teďka se asi pokusím trošku rozšířit tu pevninku. Radši si zatím vemu jen... Takhle. Zkusíme to tady, možná... Joj, to jsem ani nevěděl, že když je hlína u stromu, tak se z ní stane podhoubí. No co? Pane bože, ctrl. Takže teďka si tady zvětšíme si tady plošinku, aby se tak moc nepadalo. Protože já hodně moc často padám. A asi si tady udělám... Jo, tam je tenhle creeper. Asi si takhle udělám most, takový záchytný most, kdybych náhodou padal. Aspoň se dostanu trošku dál, tady dobrý, se mi to až vyzbylo.
Mám v plánu si tady udělat různé mosty a tak, ale rozhodně ne asi tady. Tak, půlku. Tady jsem to nějak moc au. Tak to tady necháme. Hlavně nespadnout. Ty seš trouba. Budeš po mě střílet, jo. Uvidíme, uvidíme. Ty seš tam na jedné kostičce. Já tady mám už docela... pěkné místo. No pěkné. Pěkné bych neřekl, ale... myslím, že docela slušné. A další zkusíme, tak to půjdeme takhle za stromem. Tak jo. Se tím směrem. Vidíte, jak využívají vodu krása. Doufám, že je ve vodě, že není za ní, ale tak. Co by si stalo? Tamhle je pavouk. No, máme tady docela... on mě vidí, on mě vidí. I see you. Že bych si... Oj. Že bych si vzal i krumpáč. Ne. To jsem přesně čekal. Takže a došel nám cobblestone. Což není moc hezké. Koupneme se, počkejte. Ne, nedošel nám, pane bože. Já jsem zmatkař. Strašně velký zmatkař. Dalším artiklem, který je... a tamhle vidím. Truhlu. No ale už je tady strašně moc těch proudů, takže bych se tady ztratil nejspíš. Tohle zastavíme. Jaj. To jsem to chtěl říct. Jo, že hodně, hodně potřebný je uhlí. A to se nedá nějak normálně udělat. No super. Vlastně teď jsem zapomněl, že když mám železnej, teda železnej, když mám kamenej krum, tak můžu normálně těžit. Tak já si dojdu zpátky, protože to bude... to jsem nechtěl ukázat. No. Takhle to dopadá. Když si by ty hraje. uklidíme všechno důležité, co bychom mohli potřebovat. Tak krum si necháme, kdybychom náhodou ještě na něco narazili, na něco hezkého. To tady necháme. Dáme se do ruky. A teď otázka. Půjdeme tamhle? Tak to asi riskneme. Budeme chtít... mám teď dilema. Tak jo, tak vememe uhlí. Ještě XP-ky. A... dojdeme si tamhle... vylutovat. No, tak to tady ničit nebudu. Nějakou nejlepší cestu. A, tamhle je železo, takže nad tím ještě vyděláme. Jenže já se bojím, že se nedostanu... chytře nahoru. Tak co tady máme? Na slepičku, na skeletona to nepotřebuju. Cobblestone, super. Jungle sapling a spawnovníky. Tak to zničíme, tam ani skákat nebudeme. Tak dělej. No a teď zpátky, ještě že tam máme waypoint, ale stejně to bude hardcore. Teď tak přemýšlím, mám doma já vůbec meloun? Já jestli... tak o meloun se starat nebudeme. A tam vidím další truhlu. A to je dost daleko, ale... tato hra vlastně bude hodně nebezpečná, teď to mám docela dost, tak teda. Ale jsem zas blízko, au, láva. Stejně určitě půjdu. Oho! Další, ten by byl možná lepší. Sakra, je moc vysoko, tak tam už se nedostaneme. Ne, nejsem takový blázen, nebo jsem? Nejsem. No, uvidíme. Tak možná sem. Doskáčeme si k... doskáčeme si ke svému proudu. Doufám, že to je ten vpravo. Takový blázni nejsme. Ano, je to on. To je dobrý. Takže, taky nevím, jestli jsem na začátku videa říkal vlastně, že... tohle natáčím hned po tom prvním videu, že to první není ani vydané. Taky, že jsem spadnu, jo, tak to už jsem říkal, takže za to se vám omlouvám, plošinka ze spoda vypadá dost komicky. Ale je to můj domov, jak vidíte. A přesně, nebo kousek vedle.
Je spawner na endíky. No ale tak toho bychom mohli využít. Ani si nekoukám okolo. Třeba jsme na něco narazili. Tady teda nevím, jak jsem to... Tady jsem to vymyslel špatně. Takže tady si to hned tak doděláme, aby jsme, když budeme v proudu vody, neměli problém skočit přesně. Super, to jsem zrovna nechtěl. Přesně na cobblestone. No a ani nemám tušení, jak dlouho natáčím, protože ten... co to tady dělá? Timelapse bude trvat nějakých 15 minut, nebo 10 minut, nemám tušení, takže orečka, cobblestone, sapling, zombie. Zombie, já jsem myslel, že jsem měl chicken. Cože? Tady je sapička. No, a vím, že tam je můj kamarád, skeleton, je tam furt? Je tam, frajer. Tak mu tam hodíme kamaráda. Nejde házet vejce. To je super, vyspí se rychle, já vím, že jsou blízko. Skočí skeleton, teď ho chytne prout, koukejte. Aj, aj, tak to jsem nevymyslel. Tak umřu. Nebo víte co, já skočím. To je dobrý. Jo, to jsem vůbec nevyřešil. I když možná jo. No jen zhoř. Spadlo z něj něco? Ne. Sakra! Letí! Tak pojď, pojď! Fly battle. Tak nic. Tak teďka dělám hlouposti. Takže vymažu si dva waypointy, jak jsem zemřel. Aspoň jsem nemřel s věcma. Tak, koukneme se, jestli tam ještě furt skeleton je. Zřejmě už tam není. Což je super. Takže udělali jsme si cobblestone generátor, udělali jsme si plošinku, dvakrát nebo třikrát jsme umřeli. Doplnili jsme truhlu o další zajímavé věci. A zajímá mě vlastně váš názor, co bych měl postavit příště, protože zatím mám docela velký výběr a nemůžu se rozhodnout. Buď to bych tady postavil asi tree farmu, aby to teda nějak vypadalo, nebo bych se rozhodl přestěhovat se, nebo udělat farmu třeba na zvířátka, nebo i když, no, kdybych tady našel spawner na slepice. Nebo máme prostě hodně možností, máme. No a teď padáme. Nevím, proč mluvím takhle divně. Super. Takže touto smrtí bych se s vámi asi chtěl rozloučit. Doufám, že se vám tento díl líbil. Mě to rozhodně bavilo. Rozhodně mám v plánu s tím pokračovat. No a jestli chcete vidět další videa, tak si rozhodně nechte ujít vlastně i naše facebookové stránky, na které většinou házíme i s trošku s předstihem vlastně nahraná videa. Nějaké upozornění na to, taky jestli máte zájem vidět i další videa. I další videa z našeho kanálu jako Chivalry, Medieval Warfare, World of Tanks a Slendermana. Já nevím, točíme to opravdu hodně. Můžete se kouknout na náš kanál. Myslím, že nesklameme. Takže jestli máte zájem vidět další videa, tak si dejte odběr. Já vím, že teďka trošku melu, trošku jsem se v tom i zamotal, ale tak to je můj styl. Takže já se s vámi loučím a brzy na shledanou. Čauko!